Milí spolubratři v kněžské jáhenské službě, vy, kteří jste z diecéze, ale také z jiných diecézí, vy, kteří jste ze společenství Opus Dei, milí ministranti, příbuzní našich svěcenců, bratři a sestry, nemůže nám dnes při udílení kněžského svěcení nenapadnout to, o čem se mluví. Jak se dívá svět na kněze? Asi ten pohled nebude nijak významný, protože kněží je málo. A i věřící, kteří na jedné straně mají kněze rádi, na druhé straně vnímají, že nenaplňují jejich představy. A jak to má brát kněz? Jak to máte vy, milí bratři Josefe a Václave, vzít? Máme stavět své kněžství na tom, jestli budeme obdivováni. Čas se to dá vydržet a člověku to lichotí, ale to není pořád. Na čem tedy máme stavět, bratři, i vy, kteří jste byli svěceni možná před 2, 5, 10, 20 nebo i 50 lety? Na Kristu. Když papež Jan Pavel II. Slavil 50 let kněžství, bylo to v roce 1996, a chtěl vyjádřit, co pro něho kněžství znamená, tak to vložil do názvu své knihy. Byly to jenom 2 slova. Dar a tajemství. A tak, milí svěcenci, i vám chceme vyprošovat a také vám, milí bratři kněží, znovu připomenout, že abyste i přesto, že se třeba teď, vy, kteří jste už ve službě, necítíte, protože se máte stěhovat do farnosti, která se vám nezdá, protože vás napadne, že biskup o mě nic neví, nebyl za mnou už 5 roků, neví, co se tu natrápím. Může to tak být, ale i biskup, i mého věku nenahradí Krista. Ani lidé ho nenahradí. A to máme vědět, bratři, a vy, svěcenci, s tímto máte jít do své služby. I vaše kněžství je darem a tajemstvím od Boha. Lidé jsou až na dalších příčkách, i biskup, i spolubratří. A vždycky, když kněz je nešťastný, tak to znamená, že něco v tom vztahu s Kristem, který povolal, který dává milost, se změnilo. Čtení, které jste si vybrali, a proto Josef mohl bezpečně ukázat svojí sestře, co má číst, z listu Židům nám toto připomíná. Nikdo nemůže si tuto důstojnost vzít sám, nýbrž musí být povolán od Boha jako Áron. Je to tak? Tak musíme vnímat své kněžství a své také řeholní povolání, milé sestry, že jste byli k tomu způsobu života povolání od Boha. Že to není lidské rozhodnutí, že to není naplnění svých přání a tužeb. Byl jsem povolán od Boha. A na to nemám zapomenout. Nejenom teď, když budete objíždět farnosti a budou vás všude vítat s kyticí, tak jako vítají někde mne. I to skončí. Ale abyste věděli, že mé kněžství je darem a zároveň tajemstvím. Nenapadlo vás a určitě napadlo během přípravy ke kněžství, tak jako nás, kteří jsme už kněžími, proč zavolal Bůh zrovna mě? Proč nezavolal mého bratra? Proč toho spolužáka, který byl tak nadaný, který uměl tak plamenně mluvit, že to mé koktání je nic? To je to tajemství.
Každé povolání je darem a tajemstvím. A to je moc dobré si uvědomit tam, kde tomu nerozumíme. A tomu nerozumím ani já, ani vy, ani ten, kdo je ve službě 40 let. Náš život není jenom to, co se dá pochopit, to, co se dá vysvětlit. Životy vás, kteří žijete v manželství, bratři a sestry, nese v sobě ten rozměr daru i tajemství. A toto obojí musíme nějak se snažit propojit. Když to přestaneme vidět jako dar, tak půjdeme za něčím jiným. A když to budeme přestat vidět jako tajemství, tak do toho budeme pouštět moc rozumu. Budeme to chtít, to kněžství anebo řeholní život zmodernizovat, aktualizovat. I slova v listu Židům ukazují, že autor vnímal kněžství jako dar a tajemství. Vybrali jste si úryvek evangelia o ustanovení Eucharistie a kněžství. Co je skryto v těch slovech, která budete ode dneška po celý život opakovat až do své smrti? Vezměte a jeste. To vezměte a pijte. To konejte na mou památku. Co je v těchto slovech naznačeno? To, co vyjádřil Ježíš v závěru tohoto evangelia. Když se apoštolé začali přijít o tom, kdo je přednější mezi nimi, tak Ježíš řekl, já jsem mezi vámi jako ten, kdo slouží. A i Eucharistie, milí bratři, v kněžské službě a ostatní svátosti, milí bratři jáhnové, to, že křtíme, to, že oddáváme, to, že můžeme někoho rozřešit ze svých vín, to, že přistupujeme k oltáři, někdy možná v neděli po třetí, výkonní kněží i víckrát. To všechno znamená, že to je naše služba. My jsme opravdu, a vy budete, milí svěcenci Josefe a Václave, posvěceni k tomu, abyste sloužili. A tam, kde je služba, to byste se mohli zeptat své maminky, babičky, tety, možná kostelnice tam u vás ve farnosti, nebo kostelníka. Služba ta se nedělá podle toho, jak se člověku chce, jak se cítí, jak si to přizpůsobí. Ne, tak se neslouží. Služba ta Ježíšova, ke které nás on volá, to je služba věrná. Za každých okolností. I když se mně zdá, že to nemá smysl, proč bych měl sloužit mši svatou pro 5 nebo 10 lidí. Ano, je to lepší kázat 100, ale je to opravdu tak? Papež František v uplynulých týdnech přijal řadu kněží. A jedné té skupině řekl, v kněžství je víc, co je skryté, než to, co je viditelné. A to platí o řeholním životě, to platí o manželství, o životě v rodině. Ano, bratři a sestry, náš život nemá jenom rozměr toho vnějšího. To bychom byli pořád před kamerou, i když tu jsou kamery a fotografové, tak náš život má rozměr skrytého a viditelného. A jak říká papež, to skryté je důležitější než to viditelné. A tak za to chci prosit pro vás, milí Josefe a Václave, abyste na to nezapomněli. Tam, kde člověk je oblíbený, kde jeho myšlenky zapadají do toho, co si přeje farnost nebo rada, tam to je jednoduché. Tam to jde samo. Ale tam, kde nic z toho viditelného tak není, kde nechápou lidi, nechápe
třeba představený, tam si musíme vzpomnět na to skryté. Na to myslel Ježíš ve večeřadle, na to chceme myslet i my. Homilie, která je určena pro tuto chvíli a z které tak volně něco vybírám, mluví o tom, co může všechno kněz dělat, které svátosti může udělovat, jak tím slouží posvěcení věřících i církve. A jak se dá shrnout ta kněžská služba? Pěkně to vyjádřil prorok Izajáš v tom prvním čtení. Jáhen, kněz, má zvěstovat Boží přízeň. Že Bůh je nakloněn na straně člověka, na naší straně. A to máme zvěstovat, bratři a sestry, i my ostatní věřící. Kdybychom měli vyjádřit nějak, co to znamená víra, tak je to, že Bůh má o mě zájem. Boží přízeň má zvěstovat kněz, jáhen i věřící. A tak kéž za tyto všechny dary, za to, že si Bůh nás, lidi, volí jako své spolupracovníky, děkujeme a prosíme, Pane, pomáhej nám i těmto bratřím, abychom naplnili to, co je potřeba. Amen.